Zdravím lesa novoročního, lesa českýho. A mám vždycky ve zvyku na nový rok se snažit vyrazit někam do lesa na chvíli. A dneska jdu sám bez manželky, bez pejska, protože ty odpočívají oba dva. Po včerejší noci na podnešní se to zaslouží, protože my jsme už několik let jako vždycky prcháme na tohle ty dny, Silvestr, nový rok, no, mimo civilizaci někam a i tam se najdou lidi, kteří si do té přírody, kde široko daleko nic není, než pár stavin dotáhnou půl tuny zábavní pyrotechniky. Nevím, co na tom zábavního. Nikdy jsem to nepochopil, nikdy jsem tomu nefandil. Mám k tomu hrozný odpor a zkazuju všem, který nemají zvíře doma nějaký, pardon, jakýkoliv, jo. I ptáčka, i prostě, já nevím, aby si to zkusili někdy pozorovat to zvíře, co to s ním dělá, jo. Protože my jsme na půlnoci to šlo, potom některý tady návštěvníci si tady s tou udělali show. Nechápu to. Chápu ohňostroje, když už nějaký profesionální, ale ne ty, že to dělá rány, ale nějaký prostě kaskády za sebou, jak ty světla stýkají, ty jiskry a tak dále. Viděl jsem to na otvírání nějakých třeba, já nevím, jestli to byly olympijské hry nebo co, dejme tomu. Jsou to všechno peníze vyhozený doslova do luftu. Když na to ty lidi mají, je to jejich věc, pak nějaký takovýhle chytrák, který za to utratí spoustu peněz, vyčítá mě nebo někomu jinému, že si kupuje spoustu nožů, jo. Takže tak asi. A kdyby viděli, co to s těma zvířatama dělá a měli trošičku cit k ním, tak by to příště neudělali, jenomže to je jeden z důvodů, proč třeba mám zvířata radši než lidi. Říkám to celkem upřímně, se střízlivou hlavou, protože zvíře neublíží člověku úmyslně, aby na tom přemýšlel a tak dále. Ublíží budově, zachování rodu, potrav a tak dále. Ne prostě, aby ublížil a měl z toho radost, což lidi dělají velice často. A jedno z těch druhů toho ublížování jsou tady ty atrakce, ty ohňostroje a tak dále. My pejska hledali za nábytkem nadspanýho a nemohli jsme ho pustit, protože jakmile jsme ho pustili, tak okamžitě utíkal a to byl na pokoji. Teď si představuju, co dělají pejskové, kteří jsou někde třeba bez, nejsou místnosti, kolikrát utečou, že ty majitelé nenajdou, jenom protože pár magorů, ať mi to prominou, nebo nevím, to je úplně jedno, si udělá radost, že to bouchá, dělá rány. No, to je můj názor. Vím, že sklidím spoustu odpůrců, protože jo, nevím, je to taková zábava za poslední 20 let. Nevím, jestli to patří po slavě nového roku a Silvestra, nevím, kde ve světě. U nás to dřív tak nebývalo. Teď je to velká moda. Je to hlavně velký biznis, protože to není pochopitelně zadarmo. Tak jenom zkazuju, že prostě příští rok, až někdo bude zase se chtít veselit tady tím způsobem a nemá zvířátko doma, tak ať se zeptá někoho, kdo to zvíře má a mu řekne, co to s ním dělá. Jo. Takže to je takovej, tím si kazím trošičku dojem tady z té přírody okolo sebe, ale bohužel svět už je takovej. Nejhorší na tom, že oni to jistě ještě pár zbyde, bochají to ještě 14 dní po Silvestru a zase záludně, jak to lidi dělají, třeba hážou to někomu pod nohy, z oken to hážou po autech, v podchodu, třeba u nás v kladech, když odpálí takovou nějakou sračku tuto, tak to je jak zemětřesení, ale jestliže se tím baví, tak jsou to duševní trpaslíci.
Jak jsem říkal, rád chodím na místa, které jsou mi nějakým způsobem blízký a jak tady mám vztah, což je třeba tady pramen Radbuzy. Bohužel už se z toho stává takový poutní místo, nebo nechci říkat bohužel, snad to jako není myšleno, kdyby to tu někdo devastoval, zatím to tu vypadá na to, že sem chodí hodně lidí, docela obstojně. A proč se nepodělit o nějaký hezký místo s ostatníma, ale já osobně třeba někdo mi jednou učítal nebo dvakrát, že jsem to zpropagoval i až na to mám podíl trošičku těma videama, nebo to nevím, není to myšlo nějak špatně. Je to prostě místo, kde je mi fajn a rád sem chodím, rád jsem se sem, že tady lidi nejsou zlí. Třeba dokazuje tady ta moje fotka a ten kalendář už je tady dost dlouho, ten je asi 3 roky starý, možná ta fotka taky, nevím. A nikdo to nestrh, takže k tomu je jakási úcta, dá se říct. Není to tu nějaký moc rozkramařený. A míst, které jsou krásně, o kterých nikdo neví, těch mám ještě spoustu, o kterých nikomu neříkám, kde ani nic nenatáčím, kde fakt jako opravdu se cítím sám a je mi tam dobře. Což tady taky, ale jak říkám, je nový rok 2018 a je to takový trošku poutní místo, no. Podívám se do knihy, jestli se tam lidi zapisují, kolik tu bylo lidí. No, docela včera dost. Dneska taky pár už. Takže občas někdo nechá nějakou věcičku, občas někdo zase sebere, což jako v Čechách normální. Kdysi dávno tu nechal pan Munzar Hrec, že to byla ta starý odpočívadlo Hrneček, pochopitelně, že ho někdo sebral. Já jsem si dneska sebou vzal tady jakuta, bych si říznul a udělal jsem si na něj půzdro. Nevím, jestli to bude vidět. Udělal jsem ho včera, jsem ho dodělával, než jsme odjížděli ráno a opravdu na koleni dělaný. Za hrozných podmínek, ale dodělal jsem to, protože to dělání za sucha, není to dělání za mokra, tak jsem se do toho pustil, jinak bych to nedělal. Tak se tu k tomu jsem ještě říct, kdyby mi někdo poradil nebo vysvětlil, proč některý, ne všechny, kůže nepijou z toho dřeva ten olej. Já mám tu ručku namazanou strašně moc, opravdu se topila v oleji a když jsem udělal pouzdro, který jsem nenaméčil za sucha, tak jsem ho vymazal asi 3 nebo 4 vrstvama včelího vosku, zažehlil, takže to bylo mastný. Přesto když tam dám ten nůž, tak to prostě ztrácí tu barvu, jako kdyby to vytahovalo ten olej z toho. A i když to je, kdyby to byla nějaká reakce toho včelího vosku s tím olejem, tak dejme tomu, ale ono se to stává, když třeba jenom zkouším, jak tam ten už půjde, ještě než ho šiju, tak prostě mám ho tam, já nevím, 5 minut nebo 3 minuty a už to prostě zesvětlá to dřevo, už to vysaje. Trvá to docela dost dlouho, než se to ustálí, takže jestli někdo ví, jestli to nějakýma činidlama na kůži nebo prostě něčím takovým, tak bych byl rád, kdyby někdo, kdo s tím má zkušenosti, řekl, proč to tak je a jak se tomu vyvarovat. No, tady je typický les 1. ledna. Zase říkám to v úvozovkách, protože posledních dost roků je v tu dobu ten les takhle zelený, jako já nevím, v říjnu, nebo nebyl tady opadan ty listy, tak si člověk řekne, že
je úplně jiný měsíc než leden. Za 5 dní bylo 3 králové, to je takový období, který já mám rád, protože se pro mě jakoby teoreticky přehupuje trošičku zima. Nevím, proč to tak mám zrovna 3 krále do období, kdy se to začne blížit k jaru, který mám nesmírně rád. A zimu taky mám rád, ale když už má být zima, tak by měla být zima se sněhem a v té přírodě to bylo zvlášť krásné. Tady bylo sněhu, já nevím, 30 čísel, možná víc před 2 dníma a pak to všechno roztálo. No dneska je to na jaře. Takže jsem si vyrazil takhle sám vyvětrat na chvíli. Myslím, že za chvilku přijde nějaký dav lidí se podívat, protože jsem tady viděl zaparkovaný auta dole pod lesama na silnice. Vždycky to tu oblížím trochu a mám dobrý pocit, že vidím, že to nikdo nějakým způsobem neznečišťuje. A tak teď není sezona, ono to začne potom na jaře. Doufujeme, že lidi ještě vydrží nějaký ten rok být aspoň trochu vychovaný a vážit si toho, co ta příroda zatím ještě pořád tady dává. To je nějaká prořezávka smrků, tak to tady někdo dal do foroty. Po zimě už se s tím možná na jaře, v létě spíš teda bude topit. Ale dali to trošku neuspořádaně. Nevím, možná, že tady včera byl nějaký mejdan, ale nevypadá to, že by tu někdo byl. Tady ohniště zanešený, takže asi se tu nic dlouho nedělo. Takže ještě taky uděláme pohled na pramen Radbuz, jak to vypadá, kolik nám přibylo vody. Tady dokonce hrneček zůstal na kameni. Nebo to jak dlouho, tady jsou takový zabijácký ty kořeny. No, vypadá to tu čistě. Doufejme, že to vydrží.